Dobrý den, vítejte u pravidelného týdeníku z Libereckého kraje. Kdo sledoval minulý díl až do konce, tak si jistě pamatuje, o čem dnes budeme mluvit. Celý magazín věnujeme školství. Příjemnou zábavu. Střední zdravotnická škola a Vyšší odborná škola zdravotnická v Liberci dnes sídlí v budově patřící městu Liberec. Přes 200 let starý objekt už ale podle náměstka hejtmana Jiřího Čeřovského současným potřebám nevyhovuje. Liberecký kraj se rozhodl, že bude činit kroky k tomu, aby vystavil nový areál pro zdravotnickou školu. Je to v blízkosti školy střední odborné školy v ulici Jablonecké. První kroky se učinily v tom, že byl vybrán architekt, který připraví všechny podmínky pro dvoukolovou architektonickou soutěž. Tu chce kraj zahájit v únoru příštího roku. V první fázi porota vybere ty základní návrhy, které se porotě budou líbit. Porota bude odborná a v tom druhém kole počítám, že bude 3 až 5 těch návrhů a budeme postupovat až do toho finálního návrhu, který budeme realizovat. Podle Zbyňka Miklíka bude soutěž trvat do dubna a na podzim už by mělo být jasné, kdo nové zázemí pro vzdělávání mladých zdravotníků postaví. Stavět se ale začne nejdřív v roce 2025. Novostavba přitom nebyla jediným řešením, které se nabízelo. Liberecký kraj zvažoval i jiné varianty. Před několika lety se třeba uvažovalo o úplném zrušení textilních oborů a tom, že by se ten areál textilní školy využil pro zdravotnickou školu. Nakonec jsme se shodli na tom, že ty obory prostě potřebujeme. Zvažovali jsme některé objekty, které teď využívá Krajská nemocnice Liberec nebo budou sklo exportu, ale je potřeba říct, že ta přestavba na školu a poměrně přísné hygienické normy pro výstavbu školních zařízení nakonec rozhodli, že půjdeme tou cestou novostavby. V nové budově bude mít Zdrávka mnohem více prostoru. Určitě by to mělo být skoro o 10 učeben víc. V současnou chvíli, kdy máme třeba 10 těch učeben jako standardních, tak by to mělo vylézt alespoň na dvojnásobek. Myslím, že v tom projektu je počítáno minimálně 17 kmenových učeben plus dalších 7 odborných učeben. Takže tak, aby to vyhovovalo stávající kapacitě žáků a studentů. Z mého pohledu budu klást důraz na pasivní dům, na tom, aby to byl energeticky úsporný dům. Budeme se samozřejmě snažit i získat dotace právě třeba v programu Pasiv, pokud bude zrovna v tom období vypsán a budou tam finanční prostředky. Náklady na kompletní projekční činnost odhaduje Liberecký kraj zhruba na 69 milionů korun. Novostavba by pak měla vyjít téměř na 800 milionů. Provoz střední odborné školy v Jablonecké ulici tento projekt nijak neomezí. Změny čekají také Liberecké gymnázium FX Šaldy. Jaké budou, to se dozvíte v následujících minutách. Na rozdíl od Liberecké Zdrávky není sídlo gymnázia FX Šaldy tak staré, přesto ho ale chce Liberecký kraj stavebně upravit. U stávajícího objektu by měla vyrůst nová budova. Kraj tím chce reagovat na zvýšenou poptávku po všeobecném vzdělávání. Z různých statistik, které jsou k dispozici, vyplývá, že Liberecký kraj v rámci nabídky jednotlivých oborů, co týká všeobecně vzdělávacích a gymnáziích, v porovnání s republikovým průměry na tom je hůře. A proto také i tento důvod vedl Liberecký kraj k tomu, že se rozhodl posílit a bude to v rámci teda toho areálu gymnázie FX Šaldy. Z těch minulých let je ten zájem poměrně značný. Myslím si, že velký rozdíl nastane právě díky tomu, že teď se budou podávat 3 přihlášky na přijímací zkoušky a tím pádem podle mého názoru bude víc dětí, které budou ochotní dát si třeba 2 gimply. Tím se ten zájem podle mě zvýší. Rozšíření Šaldova gymnázia umožní otevřít další třídu 4letého studia. Do školy tak bude dohromady chodit přes 700 studentů. Nová budova nabídne řadu moderních učeben. My tam dostaneme 6 nových velkých učeben, 4 učebny menší, dostaneme 3 velikánské prostory pro ateliér, pro knihovnu a pro tělocvičnu a dostaneme 6 nových kabinetů. A poté, co tohle všechno proběhne, tak zrušíme přístavbu, která byla původně kotelnou. Teď v prosinci kraj vyhlásí soutěž na zhotovitele. Zakázku zadá v dodavatelském režimu Design and Build. To znamená, že se bude soutěžit nejen projekt, ale i samotná výstavba. Znamená to v praxi, že se takto urychlí, počítáme téměř minimálně o rok, ta výstavba proti standardnímu způsobu.
Pokud se vše podaří, stavební práce by měly začít v roce 2025. Podle náměstka hejtmana by měla realizace trvat 14 až 16 měsíců. Do chodu školy přístavba výrazněji nezasáhne. Dostali jsme se až na závěr našeho dnešního setkání. Příště se podíváme třeba na revitalizaci parku u Severočeského muzea. Na viděnou.